Má ho málo, no a druhá věc je, ono zase, kdyby jaksi nebyl úspěšný a byl doma pořád, ono by to asi lepší doma nebylo. Pojďme do týchto tém. No ne, tak to tak je, že jo. To... Inak my jsme spriaznení velmi, my dvaja, lebo však tvoj syn hrál mojho syna. Já to vím, že já tam hrál taky. No ty jsi, já to si pamätám. To byla ta krize, kdy ty jsi hrál krále tady, ano, že jo. No. Pozor, ale to byl první můj král v životě. Jo, no, keď tak... mi volali, jsem byl překvapený, hovorím, já tam na hrál... princa už ne. A oni, že ne, však teraz už na krále. Já to pamatuju, no. Protože já tam hrál takovýho šaška bezdomovce. Ty jsi hrál šaška, no. No, já tam vždycky seděl někde u cesty, jenom projel fiakr a já jsem se jako podíval. Ale tak mě to nepřekvapuje, já jsem byl rád, když jsem dostal nějakou roli nedementa, takže i tohle byl mírný úspěch. No. Ale oni ty šašci jsou většinou chytrý, ale ty jsi tam nehrál. Ne, to nebyl můj případ. Ne, to tam... Podívej, já i prince, kterýho jsem hrál, tak to byl dement, takže... takže to... To je jako, s tím se buď vyrovnáš, nebo se oběsíš, no. Ale ten můj král, to se jmenovalo královský slib. Ano, královský slib. A ten můj král by to byl ještě takový middle král, protože já jsem vlastně chtěl tvýho syna, který hrál mýho syna, David, ano. Chtěl provdat za tu princeznu, ale ona si to... vybrala mě. No. Jo, to byl, to, ještě... to byl incestáček takový. No nebyl, ne, to byl, ona byla dcera krále z vedlejší vesnice. Ale jako... Jo, to byla taky teda hloupá princezna, ale ne. Ona si vybrala tebe, jako že jsi starší a hezčí. Jo, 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 jo. No. Jo, takže to bylo science fiction. Ne. Ne, tak já to pamatuju samozřejmě. No, já... Ale na druhou stranu, upřímně řečeno, pojď třeba... Zázraky přírody je ohromný úspěch. Jo. To je pořad, který tady lidi sledují desítky let. To je zázrak let. Pro mě taky, no. A 15 let. No, je to zázrak. A co tomu říkáte, Tamaro, že táta je tak úspěšný na Slovensku i v Česku? Tak vy jste s tím vyrůstala celý život, ne? Ano, ano. A co vám říkali ve škole třeba děti? Ani nič. Nič? Skôr doma to byla vždy téma, že v sobotu musíme pozerať. Jo, vy jste měli povinný koukačky. Zázraky přírody. A celá rodina. Ale samozřejmě radi a s obdivom. A není to pravda. Ale někdy se dělalo také, že prepínáme a naozaj na každém kanáli. Táto. Kde šel táta? Já jsem měli pocit, že sám rozbila televize, ne? Co se stalo, no? A to spíš máma, já nejsem doma nikdy, ale to máma jim skôr hovorila, že už tě dlouho tatínka neviděli, zapněme si chvilku. Tátu uvidíš zase v sobotu. No, sobotu. No, ale my se sem tak na vás reagovali jako na dceru herce, že jo, tak to se tomu nedá zabránit, no. To k tomu patří. Je to tak, no. No, a oni některý se s tím hůř vyrovnávají, některý líp, vy jste na tom jak? Já jsem asi v pohodě. Jo, a některý z toho mají trauma, že furt mají rodiče a že jako se to ví, jaký mají rodiče. A tak já jsem ráda, že máme rodičů. Ne, to já vás chápu, já taky vždycky říkám, abych mohl být jinak slavný, třeba bych se mohl jmenovat jako nějaký jak vrah nebo někdo takový, že jo. No, já, tak čo? Tak... Ale ono se říká, že to mají ty děti těžký, protože jsou tím jaksi pořád srovnávaný a tak dále, tak na to no, ona na to trpí podle mě taky. Počkej, já se ptám jí. Já, dobře. No. Já věřím víc jí o jejich dojmech, než tvejch o jejich dojmech. Já si myslím, že to tak balancuje. Má to aj výhody a má to aj nevýhody. Výhody, no. Takže tak. No bodej, no, ale tak vy s tím nemáte trauma nebo problém. Já s tím nemám traumu. No. Samozřejmě, že keď robím hudbu, tak by som chcela, aby ta hudba byla vďaka mne poznaná. Však ona je. No, tak když děláte hudbu, tak lebo... to zase není obor táty, že? No vedně, ale stretávám se někdy aj s takým. Jo, jakože jste na jevišti a zpíváte, takže to je podobný, jakože táta je na jevišti a hraje, jo? Ne, oni jsou no. Lidi takový, jakože říkají, ne? Neprajný. No ano, má tátu, tak ten už všade dostal. No to tak je, tak, no. Tak to je tak. Ale tak to není. Ne, to tak říkají, ještě se na nic no, dělá. Však no, však já to těž hovorím. Já jsem mal otca herca, aj děda herca a těž jsem vždycky, já jsem zatím, musíš jim zobrat větor z plachet. Keď začnu o to, no tebe otec hovorí, já jsem rád, že můj otec byl taký, jaký byl, aj můj dědo, že byl taký. Musíš hrdon o nich a vtedy ty lidé už potom nemají čo hovorit. No, nebo... Víš, a ti povím, kedy byla najpíšnější. Keď ju prvýkrát hrali na BBC rádio, lebo prvýkrát povedali Tamara Kramar from Slovakia, bez prídavku, dcera Maroša Kramára. Bez lebo prídavku. Tam nevedia. Áno, hej? Tam nevedia. Tak vtedy mi volala, prvýkrát tato nepoužili aj teba. No.
Jo, tak to oni média to dělají samozřejmě, no. Ale tak to je taky úspěch, že vás hráli takhle v rádiu v Anglii, ano, že jo? Ano, to bylo super. Ale já jsem to minule přesně hovorila, že vlastně to je zaujímavé a super, že máme toľko generací umelcov v rodině. Vlastně... No ale podívejte, já znám spoustu lidí, kteří neměli žádnou protekci a jsou na tom ještě hůř než já svým talentem. No, jako ono to není tak jako jednoduchý zase, no, že když někdo má ty rodiče, takže to je všechno. Naopak, no. To je těžší, protože on musí dokázat, že to dělá sám za sebe a ne, že to je pod... No tak oni to vyčítají, že má lepší přístup k těm kontaktům, k tomu oboru a tak dále. Ale nevím, tak já to nemůžu posuzovat, já nikoho neměl. Mě vzala teta a vrátili mě jako debilní dítě už tehdy. Já neuměl ani básničku, ani písničku, nic. A toho režiséra to tak zaujalo, že tak debilní dítě neviděl. Že mě vybral, protože jinak všichni recitovali, zpívali a tančili. No. A já prvně koukal takhle nahoru. Já byl... No ale, tak vy když zpíváte, tak zpíváte anglicky asi, ne? Ano. To tam je problém potom. Když se zpívá anglicky, tak zpívá třeba slovensky. A myslím, že slovensky je to trošku lepší než česky. Zpěvať? Ne. No, ne. Česky je to lehčí. Jo. Lebo vy máte viac tých krátkých slovíček. Jo. No, a to má angličtina tiež. A slovenčina je melodická velmi. A teď, ale... jestli dovolíš, abych si poslech Tamarku. No, však dobré. Odborník. No, on je zvyklý z té televize odpovídat na všechno, aby řeč nestála. Já dělám taky. Já jsem vlastně ráda. No. Ne, ale tak mě to řekněte vy. Já myslím, že je to trošku problém s angličtiny zpívat v jakýmkoliv jiným jazyce, ne? No já nemám vlastně, po česky jsem nikdy nespívala, takže nevím. A po slovensky, podle mě slovenčina zně krásně v hudbe. No. Ale zatím nepíšem po slovensky, takže proto zatím nespívám. No ale ono to vyžaduje ten text psát trochu jinak. No určitě. Je to těžší, ne? Tam je podle mě taková velmi tenká hranice mezi zaujímavým textem a takým neúplně dobrým. No ne, a ještě, aby to bylo zpěvný, že tak ono... Asi hej, no. Protože já se pamatuju, jako malý jsem si vždycky četl, co ty zpěváci anglicky zpívají, já tomu vůbec nerozuměl. A když jsem si to na té desce četl, tak jsem žasnul. Co to je vlastně za text? Ta angličtina je v tom velmi rozvolněná, taková než to slovenština, čeština ne. Mm. Ale zase, když budete zpívat slovensky, tak vás budou mít rádi na Slovensku. Když anglicky, tak to na Slovensku bude těžký. To víte, jo? Vím. No, tak oni všichni chtějí zpívat anglicky, že to je světový, no. Taky. Akože, tak zatím to tak je. Ale já si myslím, že to trošku je méně. Takhle, slovenština světový jazyk nikdy nebude. To nebude, no. Čeština taky ne. To ne. Ale zase doma, pak je doma, tak to víte, ty lidi chtějí to v té češtině nebo slovenštině. Nehledě k tomu, slovenský zpěváci jsou tady ohromně oblíbený. Možno raz. Dokonce říkají někteří, že Slováci jsou zpěvnější než Češi. Já nevím, jestli už můžu mluvit. Můžeš. Protože jsi zakázal, tak ne, když se koukáš na mě, ale nevím. Když na tebe dlouze koukám, tak jo, to je pokyn. To jako můžu? Choď do toho. Ne, ale no. Ty taky zpíváš, když potřebuješ. No. Mám jedno CDčko, vlastně jsem ti ho donesl, ale vlastně jsem ho nechal v šatně, pak ti ho dám. No to se žádné CDčko, nevím, na čem si to pustím. No jo, to je vlastně. No to je pro starý lidi, víš? Jo. Proto jsem ti ho donesl. No, už tak mě to, no. Já si tě najdu na Spotify. Já si tě zkusím najít na Spotify. Není to tam. Ne, já tam nejsem. Oni je vyřazují, ty starý, jo. Já tam ještě nejsem. Ty už jsi přehraný. Oni napíšou staženo, ale ne u vás, od nás. Já jsem jenom v soukromých sbírkách. Jo. No tak dobře, ale... Já ještě, kdybych tomu CDčku, já jsem vydal 3000 kusů a na Slovensku, když se prodají, tak seš držitelem zlaté platně. Ano, to je. U vás je to 5000, protože vás je víc, jo. Ano. Já jsem vydal 3500, jsme rozdali v rámci reklamy, že jo. No. Ano. 500 se opravdu prodalo. Fakt se prodali, no. A ty 2000 jsem si koupil pak všechny. Já. Takže jsem držitelem zlaté desky, jo. No bude. A já pak takhle nosím a rozdávám, no.
A jdou na dračku, už jsem další 3000 dal vyplačit. No tak musíš mít jedno CDčko, který, když potřebuješ, tak si vydáš. To já nemám třeba. No vidíš to. No to ti jako záleží. Dá moje. Můžeš rozdávat. Ne, ale tak jako to naspíváš, já bych nenaspíval ani to, no. Ale tak možná to máte takový základ už od tady pana otce, ne? Já ho vím naspamět, to CDčko. To jeho? Ano, lebo stále hrálo v autě. Ako v a vy jste doma měli takový nějaký teror. V televizi jste se museli dívat na tatínka, v autě jste poslouchali jeho písničky. To by mě možná hráblo trošku. Proto je tak talentovaná. No ale druhý syn, ten ani neslyší, ani nemá rytmus. No tak nic. Tomu mám soucit, to chápu. Ale ne, tak že toho tatínka jste, i když nebyl doma, měli dostatek, více než tady rodiny jiný, že jo? Z každé strany. Z každé strany. Mm. Tak ona si naopak potřebuje od tebe odpočnout a ne s tebou je do Egypta. No. Prosím vás, ale jedna věc třeba mě hrozně zaujala v tom seriálu se hodně kouří, což je správný, to je taková dobová značka. Já to výborně pamatuju, protože jako malé dítě jsem jezdil jako malý herec dětský v autobusíku malým, kde se tak kouřilo, že my malí děti jsme tam kuckali a ty kuřáci dělali, co furt kašleš tady ty? A ten seriál mě to připomněl, ale vy prý jste nekouřil předtím? Ani potom, já jsem nekuřák. No tomu nemůžu věřit, protože vy jste tam kouřil velmi jaksi profesionálně. Já jsem za to dostal zaplaceno. Takže... To, ne, ale vy jste vyfukoval nosem. Ano, já jsem skutečně kouřil. Ne, to není možný, že byste se to naučili jenom pro film tak pěkně kouřit. Jako to mělo rutinu, to mělo úroveň, to mělo jaksi ten pohyb. Já znal pár lidí, kteří hulit nikdy neuměli, to drželi jak prase špičku. Vy jste měl takovej velmi rutinovaný, já jsem si říkal, ten hulil určitě. Ne, skutečně jsem nikdy nehulil, ale vzpomínám si na Damu, když jsem ještě chodil, tak jsme měli ten čas po večerech chodit do těch restaurací, no, kde se ještě tenkrát kouřilo. A s mým spolužákem Michalem Novotným nás strašně bavilo pozorovat ty lidi, jak kouřejí. A to je úžasný, každý má svůj styl, každý má držení cigarety, každý to zapalování je jiný. A já už tehdy jsem se to vlastně učil, takže jsem měl kam sáhnout v tomhle. Já jako dítě jsem taky to sledoval jako vzory a pak jsem to napodoboval, ale třeba vyfouknout nosem a takový, to už byla jako vyšší dívčí trošku, a nebo koutkama na každou stranu a takový jako ozdobný dýmení. Jo, a říkal jsem si, tak mi neříká, že se to učil na tu roli. Ne, je skutečně je to tak, ale to jsem neskoušel, to je dobrý, to bych mohl použít. Čekajte, ještě. Já tady mám někde cigára. Jo, dáme. Já je tady někde, jsem si nechal připravit, tady je mám. Já jsem si máte říkal, značku? Marlboro. To ale vystřihnu, ale já nekouřím už dneska tyhle cigára, já kouřím ty elektronický, jde všechno jedno, ale tak si dáme spolu cigáro. Tohle si chcete, tak můžem. On je prej nekuřák, já jsem kuřák. To bude, teď se rozkašlu a já jsem trošku teď nachlazený, pardon, zvukaři. Já jsem teď trošku nachlazený, to možná to bude, už pak nic neřeknu. Ale ne, to počkejte, ne, mě zajímá jiná věc. A teď ukažte, jak umíte vypouštět to nosem. Nosem. Kdybych ještě něco říct. Jo, vy to jako podržíte si, jo? No, podívej. Ještě jako mluvit se v tom musí. Ono to, občas na začátku to musím přiznat. Ono to, bych to měl jako pan Markovič takhle, bych vám to nepropálil tady taky. No to, když propálíte, tak jdeme oba hned domů. Jo. Ne, ale rozumíte? Vy to, jak to držíte, jak to klepete, to je jako prostě rutinné. To je Markovič. Markovič ve mně. Markovič ve vás. Tak jste si ho nastudoval. Mně to přijde skoro nadlidský. On kouřil hodně, to ano, se o něm ví a je to jeho poznávací znak vlastně. Ale na druhou stranu, to já takhle můžu koukat na někoho, tak něco se nemůžete tak naučit napodobit, jako jste to měl, ale že to působí tak rutinovaně, tak zkušeně. Já už jsem pak nevnímal ani o čem to, já jsem koukal, jak kouří. To mě mrzí, ale ne, to já mám zase tohleto rád. Třeba když se něco jako, ne tohle, ale že to když si se konečně jako něco... můžem zakouřit, jo, tak je... Je... Já si myslím, že...
To asi stejně budete muset vystřihnout, že jo, protože to nemůžete... Tyhle počít... posraný době, jo. Že jo? Tak snad jsou vytnutý hlásiče. Ne, prosím vás, já chci říct jednu věc, kouření škodí zdraví, jo. Opravdu, kouření škodí zdraví a nekuste, ne, to nezdraví. Ale to my nezdraví. To tady máme jako v rámci herecký studie. Ještě to budou závidět, tohle to mi budou kamarádi závidět, kuřáci. No to bude. Že, a budou tam mě nenávidět, že já jako nekuřák jsem si mohl nejenom v divadle, ale a v televizi, ale i s vámi. No, já vím, ale já vám to nevěřím, že jste nekuřák, i když to říkáte, proč byste mi kurva lhal? Ne, tak... Takhle, vy když kouříte, já dostanu takovou chuť kouřit, že jsem z toho úplně nemocný. Tak já se přidávám k tomu, nekuřte, je to, doma to neskoušejte. Ne, prosím vás, fakt nehulte. Není to zdraví. Ale já jsem proto vidíte, že jsem řekl, připravte mi cigára, přijde lněnička, já si ho musím vyzkoušet. To není k uvěření, protože já myslím, že není v české kinematografii role, která vykouří víc cigár, než vy v tom seriálu. To myslím, že není. No nevím, možná ne, to jsem si skoro jistý, protože já ty kuřácký věci sleduju. A já už to teda típnu. Já jsem zvědavý, jak vy to típnete. Tak já si ještě tam práská, típnu to taky. Takhle, že jste jako výborný herec, to je pěkný, ale vy jste šíleně talentovaný kuřák. Děkuju. To je další vaše velká přednost, prosím vás. A ještě mě řekněte, to mě taky zajímá. Pan režisér Soukup, on tady byl. Byl tady? Ale já k němu mám taky obdiv, protože já viděl vlastně všechny jeho věci. Já myslím, že to je vynikající režisér. Já si to myslím taky. Já, když jsem se dozvěděl, že to režíruje Pavel Soukup, a přečetl jsem si ten scénář, tak jsem byl tak nadšený, že jsem si strašně moc přál, abych to dělal a vidíte, povedlo se to. To se vám povedlo a jemu taky, ale musíte mě říct jednu věc. Mě zajímá ten jeho princip, znáte to, my herci máme rádi, když nás režisér neotravuje někdy a tak dále, ale někdy, když vidíme, že je dobrý, tak nám nevadí. Ano. Když nás koriguje, jaký je on jako režisér? Tlačí na toho herce, aby byl v té... Já s ním mám tu zkušenost úplně jenom tu nejlepší. Já, jak jsem právě viděl taky to, co dělal předtím a moc se mi to líbilo a velmi si ho vážím a vážil jsem si taky toho, že jsem tu roli nakonec dostal přes všechny peripety a castingy a tak dále. A byl jsem tomu tak oddaný, že jsem si prostě řekl, že řekl jsem to jemu, že mu absolutně důvěřuju, že to chápu. Plně oddávám. Takže když po mně chtěl, abych kouřil, tak jsem kouřil. Když ne, to věřím, ale jestli to ten herec, co jaksi má, teda ten režisér, co má jaksi na toho herce nějaký požadavek, jaký jsou režiséři, který vás tak jako nechají, jestli to uděláte, což Pavel, nebejvá ta výhra někdy. Pavel, myslím, je režisér toho typu, který mu záleží skutečně na hercích. Jo. A vědí, že... Řekl bych, že to je na tom vidět. Že je prostě potřebuje, aby mu to udělali a on se jim podle toho taky věnuje. Jo. A nám se taky věnoval, dával nám i svobodu, ale i nám prostě řekl, co chce. No. A byla to ta práce taková opravdu jako blízká, intimní. On možná někteří to o něm úplně nemůžou tvrdit. Jo. On je přeci jenom specifický trošku. Jo. Je takový. Má takový nátisk trošku? No, je takový svérázný, občas se to dá možná přirovnat až trošku k asociálnosti, ale... Jo, jo. Ale, no to bývá, ona to bývá součást těch režisérských osobností. Tak Krejčík lidi škrtil taky chvíle. Jo. Tak i herečky. Jo, no. Tak Pavel neškrtil. No. Ne, neškrtil a opravdu já jsem mu věřil a neměli jsme spolu jediný nějaký konflikt a já jsem pozoroval, jak pracuje s těma dalšíma hercema. On, myslím, že ke každému herci měl tak trošku jako jiný přístup a prostě bylo jasný, že mu na tom záleží a v tom najednou já jsem byl osvobozený, protože já jsem věděl, že on nenechá projít nějakou špatnost, že jako no on nedovolí, abych tam byl jako špatný. Tak to nedovolil. Nevím, co by dělal, kdyby to... Ne, ale tak toho samozřejmě ctí a od toho je režisér režisérem.
A můj první soud je, že když herci hrajou dobře, tak je to vizitka toho, že režisér byl dobrý. Protože výborný herec může být strašný, když na to přijde. Udělá všechny ty kliše, co od něj chtějí všude, aby byl brzo doma, že jo? To myslím, že Pavel je zrovna ten, který ty kliše těch herců bourá. No to znamená, že někteří zejména zkušenější herci mají trošku můžou pro... na začátku trošku narazit, ale pokud se mu otevřou, tak jsou vedení tím způsobem, že jsou určitě pak odměněni. To mi dělá radost, to trošku splňuje tu moji představu, kterou jsem o tom měl. Já jsem to posuzoval podle těch vašich výkonů, že jsem si říkal, to je tak pevný a tak jaksi celý konzistentní ve všech ohledech, že jsem... Ale myslím si, že je celá generace, že tady jsou ještě další věkově blízko Pavlovi Soukupovi, ano, režiseři, a že nám nastupuje taková nová generace, což jsem čekal celý leta. No to je samozřejmě příjemný, a jelikož já jsem od těch starších režisérů nebyl zas tolik obsazován, tak jsem taky rád, že přichází ta nová generace. A všem svým kolegům musím říct hereckým a vám taky bych přál točit s Pavlem Soukupem. Děkujeme. No, zase ne úplně všem, aby tam bylo ještě pořád místo trošku pro mě. Kdybyste... No, já jsem vám to chtěl říct, to no, se jenom narodil. No. Já jsem se prostě narodil tady mým rodičům, kteří tady sedějí. Takže... Gratuluju. S tím kouřením vlastně, když to můžu prásknout teda, můj tatínek byl silný kuřák. Čili v té místnosti vám dával na hlasivky takový popílek? Je to možný. U nás se mohlo kouřit doma jenom o Vánocích. Aha. Teda tatínek. No, ne, my. Okay. Ale jelikož... No, my jsme kouřili na hajzlu všichni. U okýnka do toho rož, světlíku. A pak zubní pastu na hubu a dobrou noc. No a vidíte, já možná to byl důvod, proč já jsem kouřit nezačal. Jo, protože vlastně ti mý vrstevníci vždycky kouřili, všichni. No. Já nevím od kolika let, od 14, možná. A byli hrozně se tím jako chlubili, že kouřej. Ano, ano. A pak najednou jako rodiče někde vykoukli zpoza rohu a oni... No jistě, no tak to... Jo. No a já jsem třeba s tátou mohl jít na pivo. A nemusel jsem to jako skrývat. Tak... Takhle my jsme lhali všichni si navzájem, že my už smíme doma kouřit. Jo. To jsme, já už normálně můžu doma, tak jo. To jsme lhali si navzájem. Jo, jako. Jo, a pak vždycky někdo tohle říkal a objevil se jeho rodič a bylo ohromné schovávání. Ale já, když jsem byl malej, tak nekouřit znamenalo být společensky úplně diskvalifikovaný. Jako kouřil každý, kdo něco byl. Vidíte, to jsem nebyl nic. No, a vy jste ještě nebyl. Jo, takhle. No. Tak není divu. A teďko druhá věc, to, co jste načal. Němec a Češka, to nemusí být tak jednoduchý. Tam jsou určitý... Je to krásný, ale člověk se učí hodně o sobě. Ano. A věci, které se neučíte v kněžském semináři. Ano. Například. Jo, například. Tak jste asi pořádnej, ne? Jste pořádnej? Jo, manželka taky. Jo. To, no, ale, jsem měl štěstí. Ale když děláme... ale můžete se představit, jak člověk má nakládat myčku. No. To je klasický spor. Prostě buď ty příbory prostě pořádně, anebo prostě všechno dohromady. A pro takhle vy jste byl pořádně, ne? Jasně. Jasně. Takhle, ta myčka je asi německá, ne? Tak bych řekl, do toho nám nemluv. My víme, jak v tom mejeme. No ne, tak je tam určitě řada takových, a to nemyslíme zle, ale je tam řada věcí, které mají svůj význam a zjistí se, až když spolu žijou ty lidi, ne? No samozřejmě, ale právě já jsem dřív žil sám, a to znamená úplně jiný život, ale teď... najít kompromisy, se domluvit a neutíkat, když je konflikt. To se všechno neučíte v kněžském semináři, no. Prosím vás, promiňte ještě, jestli vás to neurazí. My jsme mezi sebou tady to... To jde, no. Ne, a kolik vám bylo let, když jste vlastně začal tenhle nový život? 52. 52, no to je poslední čas, jako. A, no ne, a tohle je pravda, vy jste byl zvyklý být sám, no ale tak na to jste měl...
mývali faráři vždycky hospodyni, která mu vyprala nebo navařila. Ne, já jsem byl profesorem na univerzitě, já jsem neměl žádnou. Jste neměl, to tady se na to vždycky romanticky vzpomíná, jo, že farář měl hospodyni. Jo, takové případy samozřejmě jsou, ale já ne, já jsem. A vy jste si sám teda všechno dělal, vařil, pral? No, jo. Miluju vaření. Italsky vařený. A vy jste si pral, to vypadá, že jste žil v trestu, nebo co? Jak v trestu? No, že jste si sám pral, vařil, všechno sám. To není trest? Je, pro mě. No, pro vás bych to ani nedělal, ale... No, ne, já pak žeru jenom chleba a smrdím na dálku. No, kdybych musel žít sám, bych taky moc nevařil, ale když máte teď člověka nebo hosty... No, teď chodí, to je něco jiného. Ne, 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 ale ty reakce těch lidí byly překvapující, protože všichni mi gratulovali. Všichni vám gratulovali? No, je to hezký, že i sobě jsem gratuloval, ale... No tak gratuloval. Ale prostě vůbec nebyli, řekněme, nazlobení anebo zklamání. No tak to nejde, no tak to tak přišlo, no tak je to v něčem něco, co si člověk nedovolí někomu upřít, že jo? A druhá věc je, no ale tak... Pak máte nějaké omezení, jako aby se náhodou nestalo, že přijdete zase, že byste chtěl být knězem nebo něco? Jo, to už nesmím, ale ani nechci. To je uzavřená kapitula. To je hezká uzavřená kapitula. To ani teď nesmím, ani nechci. A teď jsem dělal 10 let něco jiného. A teď zase dělám něco jiného. A to je úplně v pořádku. Já se velmi, velmi rád dívám na tuto dobu. Já jsem mohl doprovázet hodně lidí jako kněz, jako profesor. A s radostí se na to dívám. Ano, to chápu. No a teďko, vy když žijete v Německu, tak jezdíte občas do Čech teda? No, když vy... mě zvete, no. Jo. No tak tady jste poprvé, to jste tu dlouho nebyl, ale... Ne, ale vy jste někde samozřejmě působil ve Volarech nebo jezdil do Volar, jo? Jo. My máme tam starou faru v pěkný Ovolar a tam jezdíme a tam se setkáváme s lidma. Jsme tam... Moje česká vlast jsou jižní Čechy. Jo? A já jsem tam součástí ty komunity, ty malé vesničky a opravdu, je nás asi 50, 60, občas jsem ještě ten starý farář a jenom teď o Silvestra, to jsem se trochu nazlobil, to nikdo neslyší, co tady mluvíme, že? Ne, ne. Ne, tak to můžu... Můžete tady všechno. Jo, OK. To je výhoda toho pořadu tady. Jo, právě. Ne, já si myslím, to bylo opravdu zlý. My jsme se rozhodli postavit majku. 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 No, tak krásnou majku. A pak jsme tam grilovali, měli hezký prostě všechno, prostě i pití samozřejmě. Pivo. No a ve 12 hodin jsme přišli na to, že i sousedská vesnice má majku. A co to znamená? Samozřejmě je to výzva. Jo. No. Tak jsme se řekli, no dobrý, udělejme jim radost a pokáceme. No, pokáceme to. No, tak jsem chtěl taky, my jsme měli takovou skupinu 5 lidí, jeden hned přivez auto a já jsem větší auto, minibus, tak jsem chtěl taky prostě do toho auta a pak mi nenechali. No, nenechali. Oni se zřejmě obávali, že já jako kněz bývalej, když to vidím, že ta majka bude prostě... Bude uříznutá. Uříznutá, že jim to zase vymluvím. No, ale... Tak jsem vyloučený až do teď. Taky, prostě. Taky to mohlo být, že jste Němec. A to oni je nám tady nebudou řezat majky, ale... To je pravda, to já... To taky mohlo. To může být mezinárodní ostuda, to je pravda. No, to taky mohlo. Tak můžu jim být vděčný. No, v podstatě. No, oni to pro vás mysleli dobře. A nebo někdo, jak to tak typuju, řekl, Němčoura sebou neberte. Já...
Protože by to byl mezinárodní malér třeba. Právě, no, je to už taková záležitost. No, by mě, jestli dovolíte, zajímalo, jak to máte, jestli jste ta moderní domácnost s vyváženýma povinnostma, jak to bývá? Němci jsou v tom ohromně takový napřed. No, vyvážený je, že já vařím, no. No, ale počkejte. Ona má radost z toho, jak vařím většinou. No, jestli to berete jako reciproční vyvážení, tu radost, tak to já bych nabít radosti, až by se lidi divili. Ne, ale takže vaříte vy. Jo. No. Většinou. No dobře. No tak... to první vaření, když jsme se právě potkali, bylo ale vařila Zuzka. Tak mi zvala domů a... Citlivá záležitost, samozřejmě první společný večer. To mě hrozně vařila. Zajímá. No. No. Vařila a na konci. Já jsem Westfal od Münstru a my neumíme se vyjadřovat tak nadšeně. Jak no, to? Tak, proč? Jako no, to, je... No, to je naše povaha. Prostě. To, no. A takže ona vám přišla, navařila? A přišla ta rozhodující otázka. Alberte, jak bylo? No, tak jsem... Řekl, no, teď musíš to, teď je rozhodující chvíle, musíš teď najít správná slova. To bych se jí pomodlil krátce. No, a pak jsem řekl, opravdu to je největší pochvala člověka z Westfálska. Nebylo špatný. Ale ona se nesmála, od té doby vařím. Od té doby vařím. No to nejde, ale nebylo to špatné. To je strašný. Ještě mě musíte říct jednu věc. Tak vy, když jste tady byl na univerzitě, na fakultě, ale i firmy a dneska děláte firmy a tak dále, tak jsou určitý rozdíly mezi Němcem a Čechama, že jo? Jako nemyslím to zlé, myslím to v tom smyslu, máme nějaké. To taky nemyslím zlé, ale jsou. No. Jak byste to definoval vy? My máme vždycky, říkáme, Němci jsou takový přesný a všechno chtějí mít přesně a pinktlich, ale zase nemají smysl pro humor jako my a takový. Tak co byste řekli, že jsou takový hlavní rozdíly? No, já to vidím například v týmech, když spolupracují no. Češi a Němci. Ano. Němci říkají něco a myslejí to tvrdě, když je nějaký konflikt například. Já hodně dělám management konfliktů v různých týmech. Němci jsou zvyklí si říct, ale pane Krause, jak tady sedíte, to mi fakt vadí, já mám pocit, že nevím co. No, no to by mě hodně jako zvedlo. No. Jo, právě. No, a od Němce dvakrát teda. Jo, právě. Ale Němec u Čecha musí nejprve rozumět, co chce říct. Říká nějakou pochvalu, ale myslí opak. Jo. Prostě, vy jste ale velmi otevřený člověk. Znamená, nemáte vůbec principy? Jo. No, to občas zažívám, ne v manželství, to jsou jiná témata, ale prostě, ale v práci je opravdu, proto se zajímám spolupracovat s takový dvou binacionálním binacionálníma týmama. To je strašně zajímavý a se učit, rozumět tomu druhému a myslet z toho druhého. No, když vy říkáte, že Čech to neřekne přímo, že musíte studovat, no. Co chce říct vlastně, no. Tak jako třeba, jak jste říkal, že řekne, vy jste velmi otevřený člověk, jo? S takovýma očima, to jsem si učil, ty oči říkají, no, já ti to ale nevěřím. Jo, to je, no tak to víte. No ale já to mám rád prostě opravdu přímo říct něco, to mi vadí, to se mi líbí a že člověk může spoléhat na to, co druhý říká. Ano. Ale v tom jsem fakt Němec. Hmm. Tohle necítí kaší. A tohle je potřeba vnímat a nevnímat jako negativum, ale prostě učit se spolu žít, spolupracovat a učit se rozumět, co ten druhý opravdu chce říct a chce říct mně. Ne, to si myslím, že musí být moc zajímavý. Tomu věřím. Jo. Protože ta komunikace je specifická pro každý ten národ. Jo, a když právě v biznisu, ta komunikace je pořád zdrojem buď úspěchu,
anebo konfliktů. A to je, to mě opravdu baví a já se nabízím a můžu vám něco prozradit. Já mám teď právě taky jenom mezi námi. No, bude. Jo, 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 protože tady se nedělá ani reklamu. Ale já jsem teď právě pustil ty nové, své nové webovky redman.coach a to znamená, že teď jsem prostě připraven i pracovat i v Čechách, mám i českou stránku na tom a to teď začíná, že tady mám první zákazníky i v Čechách, i v Německu. A tak to, jenom, až budete mít nějakou slavnost a někdo tam bude třeba prodávat síry, tak je třeba být opatrný. Velmi opatrný. Aby se nestalo, že zase se to nějak přeskupí všechno. Právě. Protože když už jednou jste se tak jaksi přeskupil, tak pak by vám to mohlo jít ještě snadněji, ale já myslím, že nemáte důvod, že jste šťastný. Jsem šťastný. A vaše paní taky myslíte? Já si myslím, upřímně řečeno, že je. My jsme se učili prostě začínat mnohokrát v životě něco nového. A ta zkušenost je, že ten život je víc, než jsme dosavat žili. Žili. A to je super zkušenost. To je krásný.